Vážení diváci, rozhodli jsme se pro vás v Národním pedagogickém institutu připravit sérii webinářů zaměřených na téma dezinformací. Jak víte, tak o tématu mediální výchově dezinformací se mluví již delší dobu, ale se zahájením války na Ukrajině nabylo mnohem vyšší, řekla bych, životní důležitosti. Ze všech stran dnes slyšíme pojmy hybridní válka, hoaxy, dezinformace, sociální bublina a tak dále. Podle výzkumu Český učitel ve světě médií, který provedla Univerzita Palackého v Olomouci a společnost O2, nerozpozná dezinformace 10% učitelů. Tyto výsledky se asi nebudou příliš lišit od výsledků mezi obecnou populací. Učitelé jsou konec konců přeci jen taky lidé. No a v tomto kontextu jsou tou nejvíce ohroženou skupinou. Od učitelů a škol se přece očekává, že ve školách nebudou děti učit bludy. I proto si myslíme, že je dobré se na dezinformace podívat pořádně, vysvětlit si, jak fungují, proč jsou tak nebezpečné pro soudržnost naší společnosti a jak se jim případně i bránit. Cesta to bude poměrně napínavá, ale i zábavná. Máme pro vás připraveno 5 navazujících webinářů s 5 různými lektory, špičkami ve svém oboru, ve kterých se postupně podíváme dezinformacím na zoubek. A začneme jak jinak než historickým exkurzem, abychom nežili v přesvědčení, že dezinformace jsou něco nového. Pak se podíváme na psychologické aspekty šíření dezinformací, jinými slovy, proč je pro nás tak zajímavé dezinformace šířit a proč je tak těžké jim odolávat. Pokračovat budeme přes technické aspekty, protože dnes se k šíření dezinformací používají téměř výhradně ty internety. Takže si řekneme, co jsou to algoritmy, řetězové maily, trolí farmy a podobně. Vážným tématem bude problematika hybridní války, kterou s námi Rusko již několik let vede a my nejsme tak nějak připraveni na to, že válka může mít i tuto podobu. O to víc je dané téma důležitější. Nakonec si popovídáme s jedním z českých elfů, což je lovec nikoli duchů, ale dezinformací. Takže jak vidíte, mně je to velmi zajímavé a mým dnešním prvním hostem je pan docent Martin Paleček. Pan Martin Paleček se na Hradecké univerzitě zabývá kulturní antropologií, má za sebou terénní výzkum v Ugandě a publikaci Antropologové v pasti mezi přírodou a kulturou. Je členem ediční rady Journal of Philosophy and Social Sciences. Dobrý den, pane docente. Dobrý den, přeji. Dobrý den. Já se vás na začátek rovnou zeptám, jak se z kulturního antropologa stane odborník na dezinformace? No, no to je trošičku těžší, ta cesta byla trošičku delší. Já, abych se představil, takže já se zabývám původně jsem vlastně filozof, zabývám se filozofií společenských věd. A vedle toho teda ještě kulturní antropologii. Sám jsem měl terénní výzkum v Ugandě, ale situace, jedna která situace je natolik komplikovaná, že do Afriky není úplně teď snadné se dostat a možná ani ne úplně záhodné se dostat. No a vedle toho mě konspirační teorie vzhledem k mému bývalému studiu historie velmi větší dobu zajímaly. A navíc teda mám ještě poměrně rozvětvenou rodinu, ve které se objevily konspirační teorie a dezinformace a poměrně zajímavě, tak já to spouzdálí sleduju. Takže jsem měl vlastně ten studijní materiál, mám já po ruce. Nemusím nikam cestovat. Rozumím. Umím si představit, jak to může člověka docela i emočně vyčerpávat téma dezinformací ve vlastní rodině. Nicméně to téma je teď momentálně velmi aktuální a já se chci zeptat, jestli jsou podle vás dezinformace novinkou, anebo jestli jsou tu s námi už odpradávna. Jsou tady s námi odpradávna, respektive nevíme úplně, jak moc odpradávna, ale vzhledem k tomu, jaké máme k dispozici materiály, kam sají historické prameny, tak je zřejmé, že to, čemu říkáme dneska dezinformace, tak nebo falešné zprávy tady s námi je minimálně od té doby, pro kterou máme záznamy. Vedle toho je nově rozvíjející se kognitivní studie kultury, no, kulturně kognitivní studie, kulturně evoluční studie lépe. A ty pracují s rozsáhlým aparátem psychologických a kognitivních experimentů. A vypadá to, že teda
Předpokládáme, že naše mysl se zhruba ustavila před 200 000 lety. Že naše kognitivní schopnosti jsou teda odpovídají našim pravěkáčům. Takže můžeme odhadovat, že od té doby jsme citliví na dezinformace a citliví na falešné zprávy a falešný poplach. Takže jako opravdu mluvíme o tom, že už dejme tomu v pravěku mohlo docházet k nějakým dezinformacím. Pokud se nepleteme, to znamená, že to je ve stavu hypotézy, kterou ověřujeme, tak to vypadá, že skutečně jako od doby, teda starší doby kamene, kdy se naše mysl ustavila, tak jsme byli citliví na falešné zprávy a falešné zvěsti. Znamená to tedy, že dezinformace jsou tady s námi už od pravěku? A vypadá to, jestli teda se nemýlíme, tak podle toho, jak vypadají naše modely, nebo jak vypadá stav bádání o tom, jaké máme modely mysli, tak naše mysl se pravděpodobně ustavila v období starší doby kamene. Takže ano, a naše citlivost pro různé falešné zprávy, falešný poplach, pomluvy, jsou tady pravděpodobně s námi už od starší doby kamene. Nejsou teda úplně novinkou. A na to, že nejsou novinkou a že jejich jádro vlastně má teda kognitivní a evoluční základ, na to upozorňuje to, že když se podíváme na ty zprávy v časovém horizontu, v historickém kontextu, tak zjistíme, že některé zprávy jsou úspěšnější, některé falešné zprávy jsou úspěšnější než jiné. A ty, které jsou úspěšné, tak jejich motivy se typicky opakují. A další takovou velmi těch podivností je s tím spojeno větší množství, ale jedna je taková rád bych ji hodně potrhnul, to je to, že vlastně od zábavy ty falešné zprávy často nemají daleko. Takže se domníváme teda, já se domnívám, že falešné zprávy jsou spíš kognitivní povahy. To znamená, že mají někde hluboko základ v tom, jak se ustavila naše mysl a že mají nějakou funkci. A že tedy ve chvíli, kdy jsme vlastně ve stavu nějakého zmatení nebo nejistoty, tak automaticky spontánně část lidí vyhledává ostatní, kteří by byli ochotní kooperovat v případě, že by se tušené nebezpečí stalo reálně. No a do toho pak vstupují manipulátoři, propagandisté, a ti vlastně mají už vlastně částečně hotovou práci. Ti si nevymýšlí všechno úplně od nuly, ti vlastně využívají prostředí, které už tady s námi takovou dobu je. Mě zaujalo kulturní nestabilita. Dokázal byste nám přiblížit, jak vlastně taková kulturní nestabilita vlastně vypadá? Je to období, ve kterém klesá důvěra v zavedené instituce, díky změnám, které proběhly. Že první takovou změnou, na které jsem si vlastně všimnul, že k něčemu takovému by mohlo docházet, je zavedení knihtisku. Knihtisk je stejně tak, jako dneska zavedení internetu sociálním experimentem. Spočívá v tom, že se dramaticky zvýší o procento zpráv a informací v sociálním prostoru, ke kterým má najednou široké množství lidí přístup. A že vypadnou tradiční, říká se gatekeepers, to znamená, že vlastně ti, kteří tradičně pouštěli informace a ručili svou autoritou za jejich pravdivost. A k tomu se ještě pojí další vnější okolnosti. Typicky to může být právě pandemická situace, to znamená, v historii jsme svědky morové nákazy, kdy dramaticky roste počet teda falešných zpráv a různých pamfletů, a nebo to právě mohlo být, v minulosti to bylo vlastně objevení nového kontinentu Ameriky, protože v historii do té doby Bible byla autoritou, nejenom že autoritou, ale počítalo se s tím, že v ní je obsaženo všechno podstatné a všechno je pravdivé, co se četla doslovně. No a teď si představte, že v Bibli není o novém kontinentu vůbec žádná zmínka, natož pak o lidech, kteří tam žijí. A na to teda reaguje, to vlastně působí hodně na tehdejší představivost a na tehdejší vlastně imaginaci velmi, velmi, velmi vlastně jako brutálním způsobem, a proto teda na to odpovídá i
snaha nějak se s tou situací vyrovnat. No a dnes teda máme podobnou situaci, dneska domnívám se, že máme podobnou situaci, se zavedením jiného typu komunikace se dramaticky zvětšil dosah a schopnost kontaktu mezi lidmi a my jsme začali vyhledávat zprávy a šířit zprávy, informace, budovat sociální sítě, sociální kontakty, bez ohledu na to, jak vypadal tradiční gatekeepers, ten, který vlastně autoritou zajišťoval pravdivost těch informací. To vede k tomu, že část lidí pociťuje velmi vysokou míru nestability, která se může změnit až v nějaký patologický stav, nějakou podobu úzkosti. No, dá se vlastně říci, že v současné době pro vznik dezinformací máme vlastně dokonalé podhoubí. Vypadá to, já využívám té analogie právě s tím zavedením knih tisku. Když se podíváte totiž ještě na ty události historické, které s tím souvisí, většina lidí má třeba hon na čarodějnice spojený s dobou středověku, ale to není pravda. Sice víra v čarodějnice existuje od starověku, zase je takovou jakoby univerzální představou, která provází lidstvo, ale faktický hon, jako takzvaná mánie vyhledávání čarodějnic, spadá do období raného novověku a je vlastně koreluje se šířením knihtisku, s tím, jak se lidstvo vyrovnává s novinkou existence nového kontinentu a zároveň s nákazou, změnou podnebí a s útoky Osmanské říše. V této době vzniká vlastně představa jako hrůza z toho, že uvnitř nás je schovaný vlk v rouše beránčí, vnitřní nepřítel, který hrozí naší záhubou. To je velmi zajímavé i ten váš postřeh o tom, že ty motivy se vlastně typicky opakují. Pojďme si možná na začátek také ještě vysvětlit základní pojmy z této oblasti. Co jsou to vlastně dezinformace, misinformace a tak podobně? No, protože ten, jak jsem říkal, tak ten výzkum je dramaticky rychlý, protože se jedná o poměrně nový způsob, jak ty věci zkoumat. Tak se mluví nejdříve o takzvaných misinformacích. Pro ně nemáme v češtině ekvivalent. Já volně teda, když se snažím to překládat do češtiny, aby to bylo srozumitelnější, tak bych použil ten termín falešné zvěsti. Ale na něj není potřeba na něm trvat, ten se mi prostě líbí. Můžeme mluvit o tom, že ta misinformace nebo falešná zvěst je jakákoliv informace, která není pravdivá. Takových příkladů máme spoustu. A tvrdilo se dlouhou dobu, že špenát je zázračně zdravá potravina. To se ukázalo, že vzniklo na základě jednoduchého omylu, kdy laborant špatně zapsal desetinnou čárku. Máme díky tomu velmi zajímavé vedlejší produkty, jako pepka námořníka nebo kominy, což takhle dáte špenát. A další věcí je, možná jste zachytila, že vám někdo říkal, že Eskimáci rozeznávají neuvěřitelné množství druhů sněhu. To vzniklo díky novinářským přenosům, něco jako tichá pošta mezi novináři, byl to špatně zpracovaný záznam výzkumu amerického antropologa. Ten to teda zpracoval dobře, ale novinář to špatně přebral a číslo roste. Já jsem našel 72, ale myslím, že jich je daleko větší množství. No a pak ještě zajímavá věc, kdy falešně informujeme o falešných zprávách. To je poměrně taky jako zajímavá novinka. A v souvislosti s dezinformacemi se objevuje příběh o tom, že když poprvé v roce 1938 uvedli dramatizovanou podobu románu Válka světů, takže na to Američané reagovali v panice, uvěřili tomu a opouštěli pobřeží. A není to pravda. Prokazatelně došlo pár rozhořčených dopisů na redakci, že se vyděsilo část lidí, ale žádná velká panika nevznikla, ale zase mezi novináři z toho vznikla taková představa, že tohle byla první, uvádí se někdy jako, že to byla první úspěšná dezinformace. Pak tedy dezinformace. Vedle falešné zvěsti tam není žádný zlý úmysl zatím. U dezinformace už můžeme počítat s tím, že to je záměrně nepravdivá informace, někdo záměrně vás chce uvést omyl, to se ovšem těžko prokazuje. Pak máme fake news, to je úplná novinka, to poprvé použil bývalý prezident Trump. Můžeme mluvit o fake news jako o záměrně nepravdivé informaci, která
už je šířená pomocí sociálních sítí a internetem. Vedle toho už máme vyloženě propagandu, která chce utilitárně šířit směs nepravd, polopravd, aby dosáhla nějakého záměrného politického cíle. Falešné zvěsti mohou kolovat jednotlivě, ale velkou měrou mají tendenci se spojovat do nějakých větších komplexů a těm potom říkáme konspirační teorie. Já sám budu užívat vlastně falešné zvěsti a konspirační teorie, užívám vlastně synonymně, nevidím mezi nimi žádný rozhodný předěl, který by byl nutný podchytit. Já teď u toho jako přemýšlím, jakým způsobem souvisí podle vás třeba tou jako lidová slovesnost, mytologie, pohádky, tyhle ty věci vlastně s tím tématem, o kterých se tady bavíme. Má to nějakou vazbu, nebo to je zcela odlišné téma? No, to je velmi dobrá otázka. Já se domnívám, že právě že ten přechod je plynulý. Že když se podíváte právě na styl zábavy a konspirace, tak vlastně zjistí od perníkové chaloupky, lidožravé čarodějnice schované v lese, která je teda zábavná, až po teda po představu o falešnou zvěst, že vaše sousedka vás uhranula, protože je čarodějnice, nějakou masové zděšení, že v kraji se uchýlily čarodějnice, které by vedlo dokonce jako neblahým důsledkům a honům na čarodějnice, tak ta hranice je velmi, velmi plynula. Všechno to právě souvisí se způsobem, domnívám se, že ty kořeny jsou shodné, jak vnímáme příběhy a jak se vztahujeme k supranaturálním entitám, obecně říkáme náboženství. To znamená, kořeny pro naše náboženské rozpoložení jsou zřejmě ty mechanismy, které vlastně se vztahují k náboženskému rozpoložení, jsou shodné, mají shodné kořeny s tím, jak vlastně my šíříme falešné zvěsti. Jak to tady bylo s falešnými zprávami v minulosti? No, já vám dám příklad, který mám moc rád. Ten, protože je poměrně zajímavý a protože je právě z pozdější doby. Je to slavný případ Mary Toft. 24-letá Mary Toft v roce 1726 vlastně porodila údajně 17 králíků. A tady vidíte obrázek, dobový obrázek, který popisuje tuhletu situaci. Porodila to za asistence své sousedky. Vznikla z toho neuvěřitelná panika. Dokonce anglický král poslal svého osobního lékaře, aby situaci prozkoumal. Ten vydal dobrou zdání, dokonce se psal spis o tom, že je to pravdivá událost, že to tak skutečně proběhlo. Naštěstí dvěma lékařům, protože už jsme přece jenom v roce 1726, tak dvěma lékařům se to nezdálo. Ti podrobili celou situaci novému zkoumání, Mary Toft oddělili, izolovali. Zjistili, že jde o podvod. V této době se část lidí ještě živila díky tomu, nebo tehdy existovala oblíbená zábava, dneska nám přijde poměrně zvrácená, že různí lidé s různým postižením byli převáženi, putovali od místa k místu a vybírali peníze za své postižení. Mary Toft se vlastně rozhodla se svým snoubencem, že by si takhle mohla přijít k penězům. A tak za jeho pomoci, on jí vlastně tajně postrkoval ony králíky, tak si ty králíky vkládala do lůna, pak je vyjímala a předváděla, že teda porodní bolesti. Ten důsledek byl poměrně zajímavý. Toho lékaře, královského lékaře, to úplně zničilo jeho pověst, ale vedlo to k tomu, že padly ceny králičího masa. Víte, že králíkev byl vždycky podezřelou potravinou, už od středověku se musel prodávat s hlavou, protože aby vám zlolajený řezník nepodstrčil kočku. A zpráva, a ještě zajímavější je to, že tato zpráva, ačkoliv vyvrácená, se v různé podobě šířila kontinentem až někdy do počátku 20. století. Tenhle podvod byl i umožněn prastarou magickou představou, která v téhle době měla jakoby pseudovědecký základ.
kdy se vlastně tvrdilo, že existuje něco jako mateřská imprese, že těhotná žena se nesmí dotknout žádného zvířete, protože potom by se ty znaky toho zvířete přenesly na plod. Tak to je jedna z těch, jako, těch starších zpráv, z těch falešných zpráv. No ale pak je ještě zajímavé to, že jak vznikla vůbec naše žurnalistika, protože žurnalistika my máme dneska za poměrně vznešenou záležitost, která někdy se mluví o další velmoci, o žurnalistické velmoci, důležitý hlídač demokracie. Ale žurnalistika původně vznikla čistě pro šíření těch falešných zvěstí. První noviny, které vznikly v Anglii, šířily typicky jenom vymyšlené zprávy a tím s tím pracovali pro zisk. A to mělo zase neblahé důsledky, protože v téhle době ještě pořád existovala kultura cti. A obsahem těch zpráv bylo, kdo komu chodil za manželkou, takže většinou to pak skončilo tragicky na duelu a zůstali mrtví. A s tím je spojená třeba postava Daniela Defoe, my ho známe jako autora slavného Robinsona, ale on měl velmi divokou kariéru, včetně toho, že byl carským špionem a byl několikrát vlastně usvědčeným lhářem, který pouštěl falešné zprávy. No a na to reaguje ještě potom státní aparát. Ten se začíná, to je právě to, co je na tom zajímavé. Vznikají noviny, vzniká knihtisk, noviny, šíření zpráv a státní aparát, společnost se začíná nějak bránit, začíná nějakým způsobem na to reagovat. A právě v Anglii historicky vzniká první tiskový zákon, který stanoví, že musí být redaktor, zodpovědná redakce a ti vlastně nesou kůži na trh v případě, že by vydali falešnou zprávu. Hmm. No a jak už jsem říkal, tak teda je to díky tomu, že knihtisk můžeme považovat za sociální experiment. My máme dneska knihu, tu představu knihy jako něčeho vznešeného, zvlášť teda v té komparaci s internetem, ale kniha sice vedle těch třeba se jako biblí, které se typicky tiskly jako první, tak byla zajímavá tím, že šlo o první moderní komoditu. To znamená, že vlastně ten první knihtiskař, nakladatel, putoval od místa k místu, od pouti k pouti a snažil se prodat, vytisknout a prodat, co mohl. No a takže vedle těch, dejme tomu, biblí, tak šlo ve větší míře o různé pamflety, proroctví, mortiátry. Urozhodněné vědecké spisy, ty zůstávaly úplně stranou. Tady můžete vidět vlastně různé přebaly takových pamfletů, které právě ukazují na to, že se někde objevila čarodějnice nebo že někde v té době ještě probíhala upíromanie v Evropě, až zasahovala až Moravu. No a velký podíl na tomhle tom má i třeba tištění apokryfních textů. To znamená, že jako vyloženě vznikly texty, které měly imitovat autoritativní texty, ve kterých byly obsaženy falešné zvěsti zcela cíleně nebo záměrně. To je právě čtvrtá kniha Esdrášova, která inspirovala mimo jiné i Kolumba, protože v nich se autor pokusil vysvětlit právě existenci Indiánů na základě spojením s biblickou zvěstí, takže o nich mluví jako o ztracených kmenech izraelských. Co je zajímavé, jak jste zmiňovala právě tu spojitost s náboženstvím, tady jsme teda narazili na oficiální náboženství, ale co je zajímavé ještě, že takovéhle jevy měly podobu, byly čteny jako znamení, to znamená, že spousta autorů chápalo objevení a množení se takových jevů jako znamení, která by měla vypovídat, která by jim umožňovala čtení a nějak zaručení budoucnosti, to i v tom neblahém slova smyslu, že teda se blíží konec světa. Takže i takový učenci jako Ambroise Paré, který vlastně zdokonal část operačních instrumentů, tak sepsal knihu o zrůdách a zázračných dětech, ve které teda považoval anomálie objevující u dětí za boží znamení o konci věku. Hmm. Já tak, když vás poslouchám, tak vlastně přemýšlím, jak vlastně vážně je tu pořád taková tenká linka mezi
lhaním a mezi nějakou autorskou licencí v literatuře třeba. Jo. Ta vazba třeba Daniel Defoe, usvědčený lhář a zároveň úspěšný spisovatel, mi přijde naprosto příznačná. A to mě teda velmi zaujalo. No. Takže vidím, že se připlynulo, jak si dostáváme i do oblasti motivů vlastně. Jaké jsou nejčastější motivy? Motivy a ty motivy zase budou jako upozorňovat na to, že ta linka, ta hranice mezi naší zábavou a obavami, které bereme reálné, za reálné, je poměrně tenká. Typické motivy těch úspěšných vlastně konspiračních teorií a falešných zvěstí jsou motiv, kdy se šíří nějaká nákaza. Nebo motiv, kdy jsme ohroženi nějakým vnitřním nepřítelem, to je příklad spiknutí, a motiv ohrožení vnějším nepřítelem, to jsou nějaké nájezdy, hrozí nám něco zvenku, a potom právě motiv zániku civilizace. Když se podíváme, třeba kdybychom se podívali na motiv šíření nákazy, tak Guillaume de Machon, který je vlastně zakladatel nebo inovátor, co se týče básnické kompozice, působil na dvoře Jana Lucemburského, napsal báseň, která se jmenuje Soud krále Navarského, nebo Soud krále z Navary v roce 1349 a v ní obvinuje Židy z šíření morové nákazy, že tráví studně a jejich cílem je dosáhnout vyhubení všeho křesťanstva. A přes zákazy svatého stolce se tato zpráva šířila a vedla k množství pogromů, dokonce probíhaly pogromy spontánně ještě předtím, než ta morová nákaza dorazila. Potom ale byly z nákazy obviňováni další etnika. A typicky Turci, prostřednictvím kávy, že kávou šíří vlastně morovou nákazu tam. No a dnes, když se podíváte dnes, tak vlastně ta konspirační teorie a falešné zprávy, které upozorní na to, že třeba že 5G signál šíří vlastně COVID-19, nebo že u nás existuje chemtrail, že někdo nad námi lítá s letadlem a kropí nás vlastně chemikáliemi. A to je motiv, který vypadá naprosto analogicky. Co se týče motivu ohroženího vnitřního nepřítelem, zase to je spiknutí, to je poměrně zajímavá záležitost. A většinou, ještě jsem zapomněl říct, že když teda k čemu se ty motivy vztahují, ještě to, že jsou typicky ohroženy ty nejdůležitější zdroje, na kterých nám nejvíc záleží. To znamená, že jsou ohroženy děti, ohroženy ženy a potom, že někdo se snaží za našimi zády vlastně využít zdroje, které by měly patřit nám nebo nám všem v domě. No takže typicky jako fámy a falešné zvěsti týkající se krádeže dětí, a navíc teda organizované státem, jsou poměrně jako rozsáhlé v historii. Ve Francii se docela množí. V roce 1750, 1768, 1769 dochází k masovým bouřím, protože lidé věří tomu, že stát organizuje krádeže dětí, že stát schovává prince, který má schromlou ruku, kradou děti, těm uřezávají ruce a ten princ je zkouší, která ruka mu padne. To zase odpovídá takové magické představě o tom, jak by mohla fungovat transplantace. Ale tím to nekončí. Opakovaně se tyhle ty zprávy objevují i v novověku. Naposledy v roce 1956 ve Francii je vzbouření v Orleánu, kdy vlastně vznikne falešná zvěst o tom, že obchodníci s konfekcí kradou tentokrát dívky a ženy, obchodují s bílým masem a shodou okolností zase ti obchodníci s konfekcí jsou nově přistěhovalí obchodníci židovského původu. Čarodějnické procesy vypadají úplně shodně. No ale když se podíváme na dnešní zprávy, tak, nebo dnešní ty falešné zvěsti, tak představa o Deep State, to znamená představa v Americe, že někde uprostřed státního aparátu existuje konspirace státních úředníků, kteří takzvaně tahají za nitky, s tím je spojená ta konspirace QAnon, což má i potom jako důsledky, o kterých všichni víme. V roce 2016 došlo takzvané Pizzagate.
Edward Welsh se natolik pohoršil na tou zvěstí o tom, že to je na tou zvěstí QAnon, nebo na tou fámu, která tvrdí, že demokratická strana je organizovaná satanistická skupina, která je pedofilní a organizuje zase obchody s dětmi, krade děti a distribuuje mezi ostatní pedofily, že vzal útočnou a poloautomatickou pušku a šel se přesvědčit do místní pizzerie, jestli je to pravda. Ono to mělo být kryto teda pizzeriemi, proto ta Pizzagate. No a tam přišel, naštěstí teda měl tolik rozumu, že když ve sklepě zjistil, že tam jsou akorát čistící prostředky, nějaké mopy, tak vystřel do vzduchu a nechal se zatknout, ale někdy to může mít opravdu jako neblahé důsledky, daleko horší. Zase, když se podíváme na ohrožení vnějším nepřítelem, nájezdy, tak celou dlouhou dobu otřásá Evropou strach z tureckého nebezpečí. Do dneška ještě zvoníme na večer nešpory proti Turkům, ačkoliv Turci už dávno zmizeli. Ale když se podíváme na moderní konspiraci, tady máte pána, který vlastně to rozšířil, Kami, tak to je, to je takzvaná konspirace The Great Replacement. Představa, že je organizované spiknutí, které se váže na panevropskou unii a pak Evropskou unii, když mluvíme o evropském kontinentu, ale to má i americkou podobu. Záměrně někdo usiluje o to, aby rasově změnil rasovou podobu Evropy. A zase u toho základu, u toho vzniku podle autora téhleté falešné zvěsti, té konspirace, tak u toho stojí Židé, tento, jako Albert Einstein a ostatní. A ti mají prostě tenhle ten nápad, tenhle tu zlovůli. No a pak je to poslední motiv a to je konec civilizace. A takový apokalyptický motiv, který se objevuje a který mluví o zániku Západu, to se objevuje to od 30. let, ta kniha, který již přebal, tady máme v českém překladu, se poprvé vydává v 30. letech. Ale ta představa, že už jako Západ je u konce svých sil, se objevuje, že už nás čeká zánik světa. A zase plynule to navazuje na i tu náboženskou představu, že konec světa je za rohem. No a když mluvím o těch motivech, tak si všimněte, jak ty hranice, nebo vy už jste na to i upozornil, jak ty hranice mezi zábavou a falešnou zvěstí, jak jsou tenké. No, když konspirace se dějí, my prostě víme, že konspirace se dějí, všimněte si následujících tří případů. Máme spiknutí českých stavů. A to znamená, čeští stavové část těch 27 se sejde a domluví se, že provede státní převrat a že ho započne brutální vraždou tří místodržících. A musí tam být přítomní všichni, aby je do toho vtáhla. Pak se podíváme na druhý příklad, může být právě Deep State, ta představa toho hlubokého státu. A pak se podívejte na známou film, známou knihu Millennium, Muži, kteří nenávidí ženy, které mluví o spiknutí tajných služeb uvnitř státního aparátu. Kdyby se sem dostal někdo, kdo by byl nezatížený českou historií, falešných zvěstí ani literaturou a my mu předložili tyhle ty tři případy, tak nebude schopen rozlišit, co z toho je zábava, co z toho se skutečně stalo a co z toho je falešná zvěst, co je konspirace. A takhle se můžeme podívat na to, jak se bavíme ve vztahu ke všem těm třem motivům. Motiv šíření nákazy, hrozně populární moderní zombies, která představa, že se prostě rozšíří nákaz a všichni se stanou zombies, to souvisí i teda se zánikem světa. O motiv ohrožení vnitřním nepřítelem spiknutí. Velmi známé starší film, ale patří pořád jako k té jedničce zpracování takových konspiračních teorií Tři dny Kondora. A vedle toho JFK, který ten film je jenom postavený na konspiračních teoriích, na falešných zvěstech, tam není vůbec nic, o co by historici stáli, aby si lidé mezi sebou tradovali. Vnější nájezdy, to může být buď parodická představa přímo z vesmíru, anebo to může být dystopická představa toho, že nějaký vnější nájezd prostě uspěje
A tam příklad knihy, ve které se píše, že, jako, že radikální islám ve Francii zvítězí a je to popis budoucnosti. No a nebo teda motiv konce civilizace, který zase je velmi, jako to, když to někdo natočí, jak je to kasovní trhák, a buď je to slavný film Road, anebo teď už teda dokonce teda konec civilizace spojený s globálním oteplováním a den poté. Můžeme si všimnout toho, že skutečně, jak jste i na to upozorňovala od začátku, ta hranice mezi zábavou a mezi falešnou zvěstí nebo konspirační teorií je velmi, velmi úzká. Můžu se ještě zeptat na jedno téma, které jsme tady dneska nezvedli, ale já celou dobu tady jako v hlavě mám, a to je ezoterika, ezoterie. Já vnímám poslední dobu poměrně velkou oblibu a nárůst v souvislosti třeba například s pandemií a očkováním a vůbec reakcí na různé nemoci, nárůst jako v oblibě tady těch různých alternativních přístupů, nic proti alternativním medicínám, ale říkám si, kde je ta hranice, takže jako křišťálové kameny, přikládání na místa a vyléčení rakovin. Je to něco, co s tím souvisí, nebo jsme ještě úplně někde jinde? Úplně. Já teda, vy říkáte, že nemáte proti alternativní medicíně nic, já teda všechno. Ale protože v obojích případech, teda, jak už jsem říkal, vypadá to, že naše mysl, jak je vystavená, tak má nějaké základy. A tyhle ty základy, na které odpovídají citlivost nebo okultní představy, tak stejně tak jako zábava a ty falešné zjistí, tak ty, domnívám se, že ty základy jsou úplně stejné. No? A to, co vy říkáte, že narůstá tato citlivost, to pravděpodobně tady je s námi celou dobu, částečně to je někdy vlastně součástí nějakých institucionálních náboženství, ale když se to mění, ten poměr se prostě může měnit. Vypadá to, že ta celková tendence k tomu být nějakým způsobem intuitivně, být navázán na nějaké supernaturální jevy, je stabilní, akorát se přelévá mezi tím institucionálním náboženstvím a tím, co zmiňujete. To znamená, když jsme teď jako podle statistik nejateističtější národ na světě, tak to není úplně pravda. Na to už upozorňují vlastně autoři předtím. To znamená, že skutečně stoupenců tradičních náboženství je málo, ale stoupenců čaker, přikládání kamenů, v posílání energií, tam prostě tyhle ty jednotlivé představy se prostě udržují a šíří ve společnosti. No a proč jsme teda vlastně tak citliví na ty konspirační teorie? Je to nějaká naše teda přirozenost? Je to nějaká naše přirozená součást nás jako lidí? Tak, o tom není to úplně jako jednoduchá záležitost, ale předpokládáme, že máme kulturní evoluci. To znamená, předpokládáme, že vedle té biologické evoluce jsme se vyvíjeli i kulturně. A podobným způsobem jako na té biologické úrovni. To znamená, existují nějaké jevy, které jsou pro nás užitečné. A my můžeme teda uvažovat vzhledem k tomu, domnívám se, že bychom mohli o těch falešných zjistech uvažovat jako o právě vrozených. Že bychom o nich mohli mluvit jako o něčem, co souvisí s tou kulturní evolucí. Protože kdyby byly čistě historické, kdyby vznikaly v nějaké době, tak by pravděpodobně mezi nimi rostla diverzita. Ale my vidíme, že teda jsou tam motivy a ty se udržují a ty se prosazují. No a zajímavá další věc je, která na to upozorňuje, je to, že ačkoliv máme takový strach teda z nového typu šíření zpráv, tak typicky jsme schopni šířit tyhle věci stejně tak silně offline jako online. To stavně jako vypadáme. Akorát, že ten dosah je jiný. Já dám příklad své, můžu třeba smyšlené sestřenice, která je stoupenkyní úplně všeho. A kdybychom se podívali do doby před 40 lety, tak sice by pořád šířila falešné zvěsti, ale její dosah by byl nakonec obce, ve které žije 2500 duší. Ale vzhledem k tomu, že se změnila struktura šíření zpráv a komunikace, ona dneska naopak je schopná trolit ministra naší vlády.
A ten dosah je daleko, daleko jiný. Mimochodem, ten obrázek to není moje sestřenice, to je Eva Braun. Já jsem se chtěla zeptat právě. A vypadá to, že to procento těch lidí, kteří to aktivně šíří, tak to jako není nijak závratně vysoké. Někdy máme tendenci to vidět dramatičtěji, protože s tím máme spojenou jakousi morální paniku. Aktivně to šíří 3 až 5% populace, a my, ale ostatní se to třeba předávají dál. Co je zajímavé na takovéhle falešné zprávě je, že to je zdánlivě strategická informace, ale ona taková skutečně není. Strategickou informaci, představte si, kdybych vám sdělil, že za půl hodiny se budou uvolňovat nové akcie firmy Apple. Tak vy byste pravděpodobně tuto citlivou informaci využila ve svůj prospěch. Možná byste měla tendenci informovat své příbuzenstvo, ale rozhodně byste nechtěla zvyšovat konkurenci mezi potenciálními zájemci. Ale všichni, kdo šíří tyhle falešné zvěsti, se tváří, jako že jde o strategickou informaci, ale naopak i aktivně šíří a mají tendenci vás o tom přesvědčovat. To upozorňuje teda na ten kognitivní základ. Stejně tak jako stoupenci alternativní medicíny nebo stoupenci evangelií budou tlouct na vaše dveře a budou se vás snažit přesvědčit o své práci. Takovéhle dalším zajímavým tím bodem je ta nevyvratitelnost. Nemáte žádnou, když někdo bude věřit na chemtrails, tak nemáte v podstatě žádný aparát, jak byste mu to vyvrátila. To je imunní vůči pozorování, poznatkům, čemkoliv. A další věcí je, že můžeme sledovat tak něco jako konspirační nomádství. Jakmile někdo se tomu začne věnovat, tak aktivně bude ty další zprávy vyhledávat a bude se stěhovat od jedné konspirační teorie k druhé. Tak proč teda naše mysl reaguje citlivě na ty falešné zprávy? No protože jsou dvě možnosti. Buď nám ty konspirační teorie poskytují nějakou evoluční výhodu. To znamená, že když bychom mě věřili, tak bychom mohli se nějakým způsobem lépe vynacházet ve světě. Dejme tomu, že třeba část náboženství nám může poskytovat způsob, jak se vyrovnat se strachem. To je taková evoluční výhoda. Když kolem nás začnou vybuchovat bomby, tak budeme volat nadpřirozené mocnosti. A nebo by mohly být vedlejším produktem nějaké jiné naší schopnosti. To znamená, že třeba máme vynikající schopnost rozpoznávat tváře, která je klíčová pro naši orientaci ve společnosti. Ale to je tak citlivá vlastnost, že nám může podávat falešně pozitivní responzi. Takže se můžeme podívat na mraky a vidět taky tvář, ačkoliv tam žádná není. No a já se teda domnívám, že ta citlivost na ty konspirační teorie a falešné zvěsti je vedlejším produktem právě nějakých jiných vlastností naší mysli. Představ první z takových vlastností, schopností naší mysli, která je klíčová od té doby, co jsme se vyvinuli, je schopnost monitorovat potenciální nebezpečí. To znamená, představte si takovýhle příklad, že vy jste zamkla svůj byt, odešla jste nakoupit a máte hodiny, které měří 3 minuty nebo kolik 5 minut, které využíváte pro vaření vajíčka. Vrátíte se domů, byt je zamčený, vy ho odemknete, všechno vypadá úplně stejně, ale hodiny se přesýpají. Vám nemusí nikdo nic vysvětlovat. Vám automaticky naskočí varovný signál, fyziologicky to bude mít průběh, že se vám uvolní dávka adrenalinu do krevního řečiště, protože se reagujete automaticky, tady musel někdo být. Je tady potenciální vrah nebo potenciální predátor, který na mě může zaútočit, a vy se připravujete na útěk nebo na boj. To je první věc, která souvisí s naší myslí a která si myslím, že vlastně ovlivňuje tu naši citlivost na tyhle zprávy. Potom je to naše schopnost odhalovat podvodníka. Podvodníka, který vlastně, když vás někdo předběhne ve frontě, nemáte žádný problém pochopit, že prostě ten člověk podvedl pravidla, že by měl být někde jinde. A dokonce máme tendenci veřejně trestat ty, kteří podvádí, dokonce máme tendenci trestat ty, kteří byli svědkem podvodu a přitom nic neudělali. To je další věc. A pak je to nadinterpretace kauzálních vztahů. Máme tendenci, protože se bojíme o svůj život, chceme teda zásadně přežít, tak máme tendenci vyhledávat vztahy,
vyhledávat vlastně mezi nahodilými událostmi nějaké kauzální vztahy, jestli mezi nimi neexistuje nějaký motiv. To se hrozně hodí, ale může to zase poskytovat falešnou responzi. Všimněte si třeba z nebeských znamení. Na nebi jsou nebeská tělesa stochasticky nahodile rozložená, přesto máme spontánní tendenci mezi nimi ty vztahy nacházet, vidět nebeská znamení. No a poslední je to právě naše citlivost na negativní zprávy. Tomu se říká negativity bias. Takže když vy pojedete 50krát na koupy a nikdo vám kolo neukradne a pojedete po 1,50 a nikdo vám kolo vezme, tak váš závěr nebude statistický. Nebudete počítat pravděpodobnost krádeže, ale budete říkat, kola se kradou. A stejně tak jako proto je to, že veškeré pokusy o to šířit dobré zprávy se prostě nedaří. Na dobrou zprávu nemáme jako takovou citlivost, ale na tu potenciálně nebezpečnou zprávu ta citlivost je veliká. Ale tím pádem my uvažujeme mimo pravděpodobnost. Když spadne letadlo a vy budete mít na zítřek koupený zájezd na stejnou linku, tak vám bude jedno, že vám budu tvrdit, že pravděpodobnost, že zahynete při pádu z letadla, je nižší, než že zahynete na kopnutí od osla. Ale prostě budete to vnímat jako zase jako znamení, jako varevný symbol, jako možná bych si to měla rozmyslet. Takže jaký mohou mít smysl ty falešné zvěstí? My máme velmi dobrou tendenci, která je užitečná z evoluce, ale ta nám může poskytovat falešnou responzi. A my teda v nejistotě, když se zvyšuje nejistota, tak vlastně spouštíme falešný poplach. Je to jakoby falešný, jako požární hlásič, který se pouští se falešně a my sledujeme, jestli věci fungují. Mě vlastně zajímalo, že jste mluvil teď o jako nejistotě, že vlastně, že tyhle ty dejme tomu dovednosti, schopnosti mozku mohou být vlastně prospěšné, mluvili jste o tom, ale jsou situace, kdy vlastně spouštíme falešný poplach. Zmiňoval jste nejistotu. Mě teda ještě taky zaujalo jedno z mnoha těch souvislostí, jako nevyvratitelnost. Otázka, jestli existuje nějaká autorita, která je ta, která mě dokáže ten můj názor změnit, to já to si kladu celou dobu, když vlastně sledují ty dezinformace a vlastně ty konspirační teorie. Jestli i skupina lidí, která tomu věří, má někoho, kdo je pro ně natolik velkou autoritou, že jim dokáže říct tak a to je blbost, věřte mi. A nebo ne, nebo to vůbec nefunguje. Každopádně se dostáváme do tématu, o kterém jsme se tady vlastně celou dobu bavili. Jo. Je to vlastně nějaká naladění společnosti, která jako zvyšuje tu citlivost, protože těmto věcem věříme víc, nebo že jsou pro nás najednou nějak víc zajímavější. Mluvíme o vlastně jakési citlivosti k těm falešným zjistem. Jak to teda jako je? Jsme v té situaci teď? A ty výzkumy jsou rozporuplné. No? Někteří vlastně říkají, jsme v ní, a jiné výzkumy říkají, ale ono to zase tak úplně nevypadá, možná je tam víc té morální paniky, možná jsme na to citlivější, musíme to poopravit, těch lidí zase není tolik, ale my se spíš o nich dovíme, jako o té mé imaginární sestřenici se spíš dovíme a zachvátí nás morální panika, že někdo něčemu takovému může věřit. Takže já si myslím si, že ta nestabilita je z nějakých důvodů vyšší. A že teda ta citlivost je vyšší než obyčejně. A těch událostí, které se udály, které by to podněcovaly, je poměrně dost. Na druhou stranu jsme daleko od, nejsme na vrcholu, jak někdo říká, na vrcholu šíření tenhle těch zvěstí, někdo mluví o teda postpravdivé době a něco podobného, to si myslím, že je velmi přehnané. Jsme daleko za propagandou sovětskou nebo nacistickou, jsme daleko od čarodějnických procesů, ale ta citlivost je zjevně vyšší, než byla, dejme tomu, já nevím, v první polovině 20. století, dejme tomu, nebo v 19. století. A když jste zmiňovala, jestli existuje někdo, kdo by mohl teda i mezi šiřiteli falešné zvěsti jim říct, tohle už ne, nebo nějak dál, tak to určitě ano.
Příkladem může být, když se dostane do pozice gurua, příkladem může být český herec Dušek, který hraje takovou roli mezi svými stoupenci. Není to tak dávno, co se připravoval na konec světa a tvrdil, že už jako si nebude dávat žádné další zakázky. Konec světa minul a on prostě jako funguje dál a celé jeho to skupenství to jenom posílilo. My tohle to známe i z historie. Kdykoliv, paradoxně, kdykoliv nějaká náboženská skupina vyhlásila očekávaný konec světa, tak nejenom, že svět neskončil, nevyvrátilo tu představu, ale naopak jim ještě vzrostl počet stoupenců, že to působí jako reklamně. To je zajímavý jev, který teda zase upozorňuje na to, že to není obsahem, že vlastně klíč nestojí na tom obsahu, co říkáme, jestli to jsou ještěři, co nám vládnou, nebo země placatá, ale že tu zprávu musíme vnímat spíš jako jakýsi symbol. Stejně tak, jako když vám přeběhne černá kočka přes cestu, tak k tomu nemáte spojenou žádnou rozsáhlou teorii, která by vám měla napovědět, co se vlastně má dělat. Ale fakticky je, že když jste na pláži, jste na dovolené, tak černá kočka může běhat sem motamu a vám to úplně jedno. Jakmile jdete na konkurs, to znamená, míra nejistoty se zvýší, tak černá kočka přes cestu se najednou mění v znamení, které vás může upozornit na to, že si máte dávat pozor. No mně vlastně přijde hrozně důležité se také ptát, jestli jako společnost máme právě nějakou autoritu. Nemyslím ve smyslu gurua pro nějakou skupinu, ale autoritu pro celou společnost, celospolečensky uznávanou autoritu nebo skupinu, nějakou elitu, nebo zda máme nějakou důvěru v instituce na takové míře, že vlastně zavčas zasáhne a vlastně vstoupí do té diskuze a vrátí zpátky do těch kolejí, kam to patří. A já si vůbec nejsem jistá, jestli to vůbec jako někdy bylo možné, jestli to vůbec je funkční a reálné vůbec takhle přemýšlet, jestli v minulosti něco takového zafungovalo, ale někdy potom tak vnitřně práhnu, aby někdo takový byl. Dobře, ty autority máme. Máme ale, protože jsme demokratická společnost, tak máme ty autority v institucích. A tu autoritu můžeme posilovat a nebo ji ztrácet. Každá ta instituce dává signály o svém jednání. Když jste svědky přenosu z tiskové konference vlády, která vydává zmatené informace, tak vaše míra jistoty a spolehnutí se na tu autoritu instituce klesá. Naopak, když se rozhodně jedná, tak vlastně ta míra té jistoty podporovaná. S tím souvisí i navrhované řešení takové situace. Část těch lidí, kteří si myslí, část odborníků, kteří si myslí, že klíč v těch falešných zprávách je v tom typu poselství nebo v chybě, v individuální chybě kritického uvažování, tak má za to, že teda to řešení by mělo vypadat podobně jako zavedení diskového zákona, to znamená restrikce. Já si nemyslím si, že je to vhodné, myslím si, že svoboda slova má vyšší cenu, než to riskovat, že 5% lidí bude šířit falešné zvěsti. Naopak si myslím, že teda posilování stability institucí je zajímavé. Ono to má i blahodárné důsledky, protože když předtím třeba věda nebo univerzita byla automaticky chápána jako autoritativní, i tam dochází k chybám. Na chybě je to vlastně vystavené. Vlastně, že se snažíme objevit chyby v práci toho druhého. A tak tím, že vlastně dneska ta míra těch zpráv a míra informací roste, tak vlastně ten tlak na to, abychom si dávali dobrý pozor, co říkáme, abychom upozorňovali na to, kde jde o hypotézu, která je ještě netestovaná a kde už vlastně máme dobré výsledky z výzkumu, tak to je jedině pozitivní, jedině užitečná záležitost. Takže zpátky teda k tomu celkovému vlastně té teorii, domnívám se teda, že v období nestability teda se těch počet lidí, kteří jsou na to citliví, kteří se cítí být pro které je falešná zvěst atraktivní, tak roste. Máme z historie období takzvaného velkého strachu, kdy docházelo k spontánním prostě bouřím v roce 1789 ve Francii, nebo právě ty čarodějnické procesy. Ale
Ještě k tomu teda, jak jste říkala, jako jaké jsou vnější okolnosti, které by mohly zvyšovat tu míru nestability. Prvním z těch by mohl být úpadek žurnalistiky. Ta žurnalistika začínala jako bulvár, vypracovala se na úroveň, kdy garantovala pravdivost informací. Watergate je jakoby takovým příkladem té autority a služebnosti té užitečnosti institucí. Jenže se zavedením internetu tato role padá. Novinářům odpadli předplatitelé, odpadli jim vlastně inzerenti, tím pádem se zmenšily všechny redakce, už tam nejsou specialisté na jednotlivé zprávy a vymyslel se nový model, který není úplně nejšťastnější, a to je systém prokliku. Uveřejníte zprávu a teprve, když na ní konzument klikne, tak vy dostanete za to zaplaceno, což vede k tomu, že se využívá se ten negativity bias, to znamená, že zprávy se přednáší dramatičtěji, s větším dopadem a lidi na ní klikají právě tehdy, když je upoutá ta negativita té zprávy. Teď dneska měli jsme COVID, dneska máme za hranicemi válku, jsme vlastně ve válečném stavu a jsme neválčící stát, tak situace je trošku jiná, ale stabilně naše země je sedmá nejbezpečnější společnost na světě. Stabilně jsme na špici, ty rozdíly mezi Dánskem, které je úplně první, a námi jsou vlastně zanedbatelné. Přesto ta míra nebezpečnosti, to povědomí je jinde, než je realita, než je statistika. No a pak ta druhá věc je právě s tím související sociální experiment. Vyměňujeme si informace jiným způsobem. Nikdo z nás nechce platit za zprávy, no ale tím teda zase se dostáváme k různým typům zpráv. A hledáme mechanismy, kromě teda to posilování té důvěry, mechanismy, jak to napravit. Ukazují se drobnosti, které jsou velmi užitečné. Určitě jste si všimla na BBC a myslím si, že i v českých zprávách, když je nějaká zpráva neověřená, tak když se uvede není ověřená nebo nelze ji ověřit, tak to vlastně posiluje důvěru v takovou instituci. Stejně tak jako na Twitteru se objevila novinka, tam jste mohli lehce sdílet tu článek, i když jste ho nečetli. Novinka nedávno zavedená je ta, že když chcete ten článek sdílet a Twitter pozná, že jste ho nečetli, tak vám vyskočí upozornění, skutečně ho chcete sdílet, nechcete si to radši předem přečíst. A tohle má podle některých až 30% úspěšnost, že to jako zbrzdilo to šíření těch neověřených zpráv. No a teda, když je situace nestabilní, tak část lidí reaguje na to, že spontánně je citlivá nebo i dokonce produkuje falešné zvěsti a snaží se teda vnímat jako znamení a jako k znamením k ním přistupuje. Nikoliv teda přes obsah toho sdíleného, ale jako tohle je něco, co mě upozorňuje na možné ohrožení. A když je možné ohrožení, tak naše reakce je zase od toho pravěku stejná. V případě možného ohrožení hledáme spřízněné duše. Hledáme ty, kteří by byli ochotní s námi kooperovat v případě, že by napadení bylo reálné. To znamená, když vyjdete do lesa a je tam náhodná skupina lidí a teď něco v lese zařve jako tygr, nebo tak se koukáte kolem sebe, jestli by ti ostatní jeví známky toho, že by vám byli ochotni pomoci v případě toho, že byste byla napadená. Nebo jestli by radši utekli. No a právě proto někteří lidé riskují reputaci a riskují vyobcování, ale raději to risknou a šíří vlastně falešné zvěsti, aby zjišťovali potenciálně ty, kteří by byli ochotní. To znamená, domnívám se, že falešné zvěsti nejsou příčinou nestability, ale jsou symptomem, že ukazují na změnu situace. A posílení institucí snižuje množství těch, kteří by byli na takové jevy citliví. No, chci se zeptat úplně na samotný závěr, ačkoliv jsem si vědoma toho, že vyznat se a bránit se dezinformacím může být obtížné, tak jak se podle těm dezinformacím podle vás máme bránit? A protože naše webináře cílí především na pedagogické pracovníky, jestli byste nám nedal nějaký tip přímo třeba pro učitele? No,
To je právě složitá otázka. Ono se zkouší lecos, ale zatím to vypadá, že nemáme s tím velkou úspěšnost. Vypadá to, že kdo tu citlivost velkou má, kdo do toho, a kdo vlastně se tomu jednou podlehne, tak minimálně kdo pro to, koho se ta citlivost zvýšená objeví, tak se aspoň částečně tím projde. Ale neznamená že to, že bude navěky už konspirátor. Ty role se mění, můžeme, ale určitě máme mechanismy teď, které můžeme použít. Je to fact-checking, který můžeme použít. To znamená, že když si dáme práci, tak vlastně někdo za nás už udělá to, že vlastně ověří tu zprávu. To je důležité zejména tehdy, pokud je o takzvaný deepfake. To znamená, že jako zpracování videa, tam nemáme šanci, tam i ty výzkumy ukazují, že nemáme šanci rozpoznat, jestli je to originál. Tam musí být někdo, kdo zkoumá metadata, kdo nám to vlastně, kdo nám napoví. Jenomže problém je v tom, že musíme mít důvěru v takovou instituci, která ten fact-checking dělá. No, takže část lidí, jako, naštěstí teda část lidí nezachráníme takzvaně, část lidí tomu bude vždycky citlivá. Ale takoví lidé byli s námi vždycky, to jsou lidé na extrémech. Jde o to, aby uspějeme jenom u té části, která nějakým způsobem se pohybuje. To znamená, tam tu šanci máme, když studentům řekneme, podívejte se, tady jsou stránky těch, kteří to ověřují a ukazují na to, že to je nepravdivé. Můžeme u takových lidí probudit vlastně, můžeme u nich probudit kritické myšlení, když je upozorníme na to, že tam s těmito zprávami není něco v pořádku. Když se jich zeptáme, co by se muselo stát, aby uznali takovou zprávu za nepravdivou. Oni zjistí, že těch možností vlastně není, že taková zpráva je jakoby takzvaně imunní vůči právě realitě a to není nikdy dobré znamení. Ale zase ten člověk musí být jako citlivý na to, nebo nesmí být úplně obrněný proti reálným zprávám. Ale jak říkám, těch lidí, kteří skutečně jako reálně jsou zatvrzelí, konspirační... Vítači. Tak těch jako není moc. To je skutečně jako to, těch je jakoby takové 2-3% populace. A vyvíjejí se teda další mechanismy, které nám umožňují, jak už jsem říkal, takové, které jsou jako nepřímé, ale které mají docela zajímavou úspěšnost, jako to upozornění, že zpráva není ověřená a podobně. Ale část těch lidí, jako skutečně jako část lidí je tak, vypadá to, že část lidí je ztracená dopředu, ale je jich málo. Čili mluvíme o nějakém ověřování faktů, nicméně ještě se zeptám, myslíte si, že má smysl nějakým způsobem třeba provzdělávat pedagogické pracovníky v tématech, o kterých jsme se bavili, způsobem třeba, který teď prezentujete vy, porozumět tomu, jak funguje vlastně mysl, citlivost, tyhle ty věci, je to nějaká cesta, která by mohla jít paralelně vedle nějaké aktivní snahy ověřovat si fakta? Jedině. My máme jako výborné aparáty, říkám, jsme daleko od toho, abychom se probudili a kolem nás hořily čarodějnické hranice. Proč jsme daleko? Protože jsme civilizace, která je založená na racionálním myšlení. A tohle racionální myšlení je neoddiskutovatelný základ. Jakmile jsme nastoupili cestu racionality, tak vlastně z ní není cesta zpět. Tam vlastně, když byste mi chtěla tvrdit, že ne, tak byste musela použít racionální argumenty, abych je přijal a tím byste sama sebe popírala. Takže důraz na kritické myšlení, na racionalitu, na vědecký přístup a když si uvědomíme, že dezinformace, falešné zvěsti jsou problém, tak určitě to znamená velký rozdíl, kvalitativní skok podle mého názoru. A právě posílení citlivosti rozpoznání takové zprávy už to umožňuje. Umožňuje i lepší výchozí pozici. Já jsem zachytil vlastně ve zprávách v jednom komentáři, že autor používal konspirační teorie z roku 1944 pro potvrzení svých údajů. Zrovna se to náhodou týkalo Ukrajiny. Takže už to, že jako někdo použije takovouhle
takovouhle zprávu, takovou falešnou zvěst, tak jako nám upozorňuje nás na to, že to není úplně v pořádku něco. A zároveň teda je zajímavé, ještě jsem zapomněl říct, že je rozdíl mezi tím, mezi generační rozdíl jako inteligenční a podobně, jako víceméně není, ale nějaké drobnosti tam jsou. Starší generace, jako učitelé, mají strach z mladší generace, že bude podléhat sociálním médiím, ale ukazuje se, že ta mladší generace, která s tím vyrůstá, má větší schopnost rozpoznat na videu, na YouTube, že se jedná o falešnou zprávu. Ale na druhou stranu, mladší generace víc stíhne ke konspiračním teoriím. Starší generace je víc skeptická, vůči představě nějakého promyšleného spiknutí. Tak ta v tomhle tom teda ten rozdíl je. Tak ideální je propojovat starší a mladší generaci a využít těch pozitiv, co mají, které jste teď zmiňoval, aby se vzájemně doplňovaly. Přesně. A právě proto máme školy. Právě proto máme školy jako instituci, kterou vlastně dlouhou dobu testujeme a neustále se snažíme zlepšovat, abychom ji udělali příjemnější a dosahovali lepších výsledků. A jsme hrozně daleko od školy 19. století. To si myslím, že je moc hezký závěr, pane Polečku. Nepropadejme panice. Nepropadejme panice. Tak chtěl byste ještě na závěr říct nějaká zhrnutí? Ještě bych chtěl upozornit teda na to, že teda dezinformátoři už jenom využívají toho, co mají připraveného, takže tady třeba si jako příklad mám velkou, to je ještě z období Sovětského svazu, Evgenij Primakov rozjeli velkou akci dezinformační, která se jmenovala Infekcia, a přes užitečné idioty levicové novináře z třetího světa pustili zprávu, že HIV AIDS je vlastně únik z laboratoří CIA, a do dneška se tato dezinformace pouští dál. A nebo dokonce pak je tady z domácích krajů, je to slovenský web, na něm je uveřejněn český psaný článek, je to web slovensko-ruského přátelství z roku 2017 o tom, že Američané trénují armádu zombí na Ukrajině v boji proti Rusům. Takže to už jako vstupují do něčeho, co mají připraveného. Co se závěru týče, bych chtěl říct, že určitě falešné zvěsti jsou tady s námi od jakživa. A co je pro ně typický, je étos, nikoli věk, pravdivost té zprávy, jsou rozpoznávány jako znamení. A co je nové, je ta náhlost, ta rychlost a to, že lehce můžeme takové věci šířit a kopírovat, ale rozhodně není, nepropadejme panice. A jsme velmi daleko od nějakého katastrofálního stavu a máme možnost bránit otevřenou společnost klasickými racionálními postupy, které k dispozici máme. Lepší cesta se mi nezdá, že by byla k dispozici. Děkuji vám moc, pane Palečku, za velmi, velmi zajímavé povídání. Přejme si jasnou mysl a jak jste řekl několikrát, nepropadejme panice. Takže ještě jednou vám děkuji moc za velmi příjemný a zajímavý rozhovor a ať se vám daří. Děkuji, nashledanou. Já děkuji vám, nashledanou.